Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris z našeho Let's Play DLC Apocalypse. Vyšleme flotilu, jsem vyslal flotilu první Julio Mendéze proti pirátům. Těch se musíme zbavit. To je jedna věc. Druhá věc je... Ještě tady něco děláme. Co tady děláme? Počkej, my to upgradeujeme. OK. On se to ještě nedá... Co? Okay. Tak zůstaňte, upgradeujte a... OK. Tak. Nazdar. Jeďte, leďte. A situace zde je taky zajímavá. Protože nám sem letí třetí flotila Qiangchenga, která byla neslavně poražena. Spojí se s sedmou flotilou a vytvoří tak snad... mocnou sílu. My jsme dorazili sem s naší druhou flotilou. Počkej, kolik já mám těch flotil, sakra? Já jsem to nějak rozjel. OK, máme toho docela dost. Dobře, to nevadí. Pošleme je na Omikron. A my potřebujeme upgradeovat hlavně, ale to je ten problém. Doufejme, že zde nebude probíhat... Nebudou probíhat nějaké kulišárny. Na suteru... Mimochodem furt upgrade platformy za 1588. To jsem teda upřímně nepochopil, ale... OK. Moduly bychom mohli dát... Tohle, protože to jede skrz armor. OK, uvidíme, jestli si to stihne dostavět. Mě by hlavně zajímalo, co on dělá tady. Nic, on sedí. Kolik má těch transportů? 5 jenom. On sedí nad touhle planetou. A nehejbe se. Dobrá, tedy. To jsou naše expediční jednotky. Čo, generála. Jasně. Myslím, že Garantium máme. Tak. Vydáme se na Suter. Na Suteru je loděnice. Je tady loděnice. Je to... dobře. V tenhle moment, kdyby zautočil, tak se ubráníme, si myslím. A do ofenzívy se vydáme, jakmile tahle flotila dorazí. No, oni to budou dvě flotily, uděláme z toho dvě flotily, protože... Je to asi příliš velké na jednu flotilu. Tak, děláte něco, hoši? Nic, seděj. Máme nějaký minerály nebo něco, můžeme něco upgradeovat?
Asi ani ne. Můžeme věci, které jsou nám víceméně k ničemu. Tak. Tohle upgradeujeme. Tady se, nebo postavíme, tady se tvoří něco, tady se nic netvoří, to znamená tohle z toho máme teďka hodně energy kreditů. Takže my zadáme tady čištění na Bihamu. Čištění na Rotiru. Vy nemáte co dělat, lidičkové, takže vy asi začnete, jak jsme na tom s energy, nic moc. Tak. Spojíme. A upgradeujeme. Pětitisícová flotila. Uvidíme, jestli to bude mít nějaký efekt na ně tady, jestli jakože odejdou nebo neodejdou. Vypadá to, že neodcházejí. Výborně. Ty máme ještě toho jednoho Rydera, který jsme našli. Dobrý. Máme ho ještě. Máme ještě někde Rydery. Byli zničený asi. Ty dva ostatní byli zničený. Oni se vrátili zpátky. Takže půjdeme za nima. Tak, a my budeme muset začít tady budovat zase trošku něco. Nějaký stations, protože je to všechno rozbitý od pirátů. Chtělo by to i začít budovat, tady musíme postavit ty minerály asi. Tak. Trošku to zrychlíme. Stanice na Bihamu. Všechny můžou být upgradeovaný za 1588. Co to je za kravinu? Proč 1588 proboha? Tohle nechápu. Tohle jsem nepochopil. Nevím. Horší, ale já to nemůžu upgradeovat teďka. Blbost tohle. Nebudeme mít žádnou. Damage. Yes. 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 Nevím, čím to je, nevím, proč si to potento.
Jestli někdo víte, tak dejte vědět, protože tohle je docela nepříjemný. Construction project concluded. Research concluded. Tak, vědecký. Co jsme to? Empire leader, leader, recruitment cost, OK, OK. Máme nějaký rare, máme rare. To už jsme měli, myslím, že tohle to ne, deep tissue implants are the latest innovation, blablabla, we're going to be on skin feel. To je nějaký divný. Teď jsme snížili cenu vůdců a tohle to zvýší cenu vůdců zase. Ale zvedne jim to věk, kterýho se dožijou, a množství vůdců nám to zvedne. Ovšem, to úplně zase asi takhle nepotřebuju. Teď se mi docela líbí tohle. To se mi líbí. A my... Máme 138. Hlavně máme hodně energie, takže bychom mohli použít něco takovýhleho, ale... consumer goods cost... Ono by nám to mohlo přidat. Jo, super. OK, proč ne? Našetříme trochu jídla zase. Tak. Tady se blíží flotila teda. To bychom měli sakra dát. No, počkejte hoši. Oni se blíží k vám. To bychom měli sakra dát, protože... My neříkejte, že máme, když máme dvojnásobnou přesilu, že to nedáme. Jak oni jsou na tom? Já jsem nepochopil teda jako, že oni mají takový shit zbraně, shit všechno, a štíty jo, mají pancíř mají horší. A stejně mi je dali. Křižník, ale. Jo. Má 2000... Damage. 116, 75. 37. Speed 209, Shields 250, Evasion 17,5, 17,1, to je stejný, Armor 674, my máme 1290. Proč já tady mám reaktor booster? Počkej, to je ten. Sirius je... Proč je tady reaktor booster? Nechápu. Nebyl Sirius auto? To tady taky nemusí být vůbec. What the hell? Okay.
Dobrý, my jsme se dostali skrz jejich štíty, armor se dostáváme teďka. Už jdeme i na hal. Tady máme náš křižník. Kentaurus Rigil, Cruiser Rigil Kentaurus Sirius. Wow, ty lasery. Rakety pálíme. Hezká bitva. Hezká bitva, takhle by to mělo být vždycky. Pojďte zničit tyhle parchanty. Tak. Bordelně. Přidáme rychlost. A naše druhá flotila se blíží. Blíží, ona byla zastavená, sakra. Dáme vám special admirála, protože my máme tři... Ne, on jede to. V pohodě, on jede. On jenom cestuje, chce se spojit se svou flotilou, paráda. Vyjeďte zpátky sem. Ne, blbci. Jeďte sem. Ty pojeď. Sem. Protože ty flotily jsou 5 a 4 tisíce. Dobrý. Druhou flotilu tý dáme nějakého nového admirála, my těch vůdců můžeme mít teďka hodně. A... Ten je mladý, ale combat disengagement chance minus 33%, to je docela velký jako... Hull points 10% a weapon damage 5%, to je slušný, ale máte 1/3 šanci, že prostě ta loď nebude schopná utíct z toho boje a tedy o ní přijdete. Což je docela nevýhoda, tohle je to klasika taková, no, ale vezmeme tohle, budeme se držet Hasty Javahir, naše admirálka, bude velet druhé flotile. Potřebujeme upgradeovat. Bude velký upgrade. Podíváme se, zdali pak oni něco dělají. Oni připojují flotilu. Spíš jednu loď. Tak. Už to bude? Už to je. Obě flotily, jak druhá, tak třetí, se vydají na Isviriu, kde proběhne rozhodující bitva. Nebo ne, rozhodující asi, ale velká bitva s Captilium Decimators. Vše flotily. Obě. Tož to bude zajímavé. Tož to bude v skutku zajímavé. Objevíme se zde, takže bychom hnedka se měli dostat do souboje. A každou chvilkou... Obě flotily. Útok. Tile blocker clear.
Tady nám teda slušně vyřadili štíty z provozu. Nad Funkan a Adnoran uzavřeli mír. Zatím oni mají více bodíků ve válce, protože nás porazili v té bitvě, ale tohle to myslím, že se... Po této bitvě se to přeopne na naši stranu. Jop. S bohem. Admirálka získala zkušenost po bitvě, to je jasný. Nepřišli jsme ani o jednu loď, což je super. Tenhle soubojový model, nebo tohle typ válčení, co oni změnili, protože dřív, jakoby, kdyby takhle to dopadlo, kdyby takhle jsme bojovali, před, já nevím, rokem, nebo kdy vyšel ten patch, no možná teďka u toho Apokalypse, to vyšlo s tím Apokalypse, ta Sherry 2.0, myslím, to bylo, ne? Nebo co takovýho. Ale předtím, když by se bojovalo, tak by celá jeho flotila byla zničená. Teďka vlastně oni zdrhli, sice těžce poškození, ale zdrhli prostě. Přišli třeba jenom o 5 korvet a jeden křižník, jo? Nepřišli o žádný destroyer, což je super. V rámci toho, že je to docela i reálný, ta loď by tam prostě nebyla a nenechala se zničit, snažila by se udělat co největší škodu nepřátelům a pak zase utíct. Nebo utíct, prostě snažila by se dostat se pryč. My se vydáme na Suter na opravy a pak se vrhneme na invazi. Tak. Nad Funkan zrušil obranný pakt s Isravanarem. OK. My potřebujeme vědeckou loď, aby tohle vyzkoumali. Tohle bychom mohli zabrat, když už jsme tady. A mohli bychom zabrat asi i tohle, když už jsme tady. Co? Jasný. Musíme nějak zamezit tím okrajovým systémům, aby se tam tvořili piráti. Ono samozřejmě tady jsou ještě další tři systémy. Či problém. Ale... Jak to žene to? Jo, oni teprve přijeli, aha, To jsem měl docela... To bylo docela šťastný klíknutí, že jsem odhadl, kdy tam byli. Přidáme rotir pod správu sektoru. Jak vypadá Vilkam? Nevím teda, proč používáte roboty na těžbu na jídlo. Hoši, to vám tady asi takhle změním trochu. No, radši víc minerálů než jídla, tak. Trimora vypadá jak? Filimora vypadá zajímavě, zvlášť se tady produkuje strašně, tady Betarian. Takže spousta energy kreditů, tady se to ani nevejde, co tady všechno je. A jak jsou na tom s věcma? Oni mají hodně to energy, že jo? 2000 dokonce, 1000 minerálů. OK, takže už víme, od koho si vezmeme věci. Vůbec nemají ty? Potřebujou je oni? Potřebuje tady tenhle sektor energy? Co je vaše? Ukvalon akorát, tam jenom jedna planeta, že jo? Potřebujou na tohle, ale já vám to...
Jo, já utrácím jejich, když to upgradeuju. Ne, svoje, what the fuck? Já utrácím svoje za... Jasně. Tahle roboplaneta. Jenom teda netuším, proč je tady to, tolik toho žrádla, jako. Já nemůžu... We cannot afford to clear this tile. OK. 300, jo? Máme 6000. To značí teda, že potřebuju, že oni nemají na to prachy. Ale když upgradeuju věci a stavím věci, tak to platím za svý, ale když chci vyčistit ten, tak to platím z toho, od toho sektoru. Oni nemají na to 300. Nemají, no. Tak schválně, jo? Bum. Aha. Aha. Dobrý. Sorry, ale nebudete tady stavět, nebudete tady dělat... Co prosím? Tady se dělá 7 jídla. A když to zbourám, tak tím zruším sběr 2 energy kreditů. Right. Jak to, že se ne... Jídlo to ne... Aha, oni jsou tady. Trendy... Ale jídlo to ne to. Jídlo to ne... ne za... Hele, mimochodem, takže replace tady. Mining network, OK. Replace. Mining network. Jasně. Dobře. Na to se taky budu muset podívat, ale to je zase otázka někdy jindy, protože... yeah, attention, 2 marks. Our warriors grow bored and cause much trouble, much fighting in each other, many dead. But we have solution. We sent our craziest... What the fuck? Craziest... Warriors to fight for 2 marks in exchange for credits. If you want best mercenaries in galaxy, hurry now before too late. OK. Julio Mendez zemřel. Neslavný admirál bitvy. Suzanne Laro, tu nechceme. Tam má Jenny Hughes. Vezmeme si Jenny Hughes. První flotile bude vedet Jenny Hughes. Kdo to byl? Sildan. To byly tihle stěudové, že jo? Ale jo, máte tady dost toho. Jenže... Úplně si nejsem jistý, jestli to chci využít. Když je zničíme, ne, že bychom na to měli je zničit, ale kdybychom je někdy zničili. Tak by to mohlo být docela zajímavé. Ty sedíš tady a nic tu neděláš. Proč jsi tady?
Hele, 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 pozor, pozor, pozor. O, náš jediný vědec je tady. A ten má level 1, to je na prd tohle. My musíme nový ty, nový vědce. Tebe, nový vědec. Tohle je úplně geniální. Tak a jeď. Projedeš to tady. Tak. Výborně. Flag battery 10%, advanced shield 20%, physics research 50, engineering 60 bodíků. Krása. Tak, tohle to budeme chtít zabrat pravděpodobně. Protože tady je planeta, sice 12ková, ale je. Takže to běž zabrat. A navíc tam postavíme pak u těch primitivů něco. Ten observation post. To bude ideální. Kde pak máme tu naši flotilu? Zde, zde a zde a zde. Co pak to tady máte? Dva destroyery. Flak battery. No to mi ničí ty, že jo? To mi ničí rakety, ale... Oh, on upgradel štíty. Proto jsem měl takový problém se prokousat těma jeho štítama. A jak já jsem teda na tom teďka s tou výzbrojí? Jestli náhodou zase nezměnil, se to nepamatuju. Vezmeme křižníky. Minus 50% shield damage. To je docela blbé. Sirius. Capricorn. Furt jsme zaměření hodně na armor. Destroyery, Tianjin. Tohle je zaměření na shieldy. Tohle je zaměření na shieldy. Tohle teda se dostává skrz. Ten Madrid, nevím, tyho, co to je zač. To je fakt debilně navržený. A naše ty, naše Jenega, ta Jenega je proti štítům. Chtěl by to upgradeovat Vasu, no. Ta Vasa je docela blbá v tomhle ohledu. Jup. Vasa by potřebovala armor přidat. A potřebovala by určitě asi dva medium railguny. Tak, složíme jasně. Dobrý. Tak, naše expediční jednotky jsou na Bihamu. Flotily jsou na Enustu. A zautočíme zde. Kde zase nezaměstnaný? Ty jsi nezaměstnaný? Proč jsi nezaměstnaný? Jdi pracovat sem. Tak, udělej si laborku. Hezky a neremcej. Tohle chci upgradeovat. Tak, děkuji. Výborně. Tak, to by asi tak bylo všechno pro dnešek. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Nice. Ze hry Stellaris z naší série z DLC Apokalypse. My se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.